Dámy a pánové, vítám vás u mého prvního oficiálního videa. Je to z Overwatch 2, doufám, že se vám to bude líbit, jo. A hnedka tady na začátek bych si otevřel 2 lootboxy, protože proč ne, víte co? Co ti dává? To je hodně mit, abych řekl pravdu. A má tady ještě druhý. OK. Víš co? Nemám lepší, možná, nevím o tom. Ne, můj ratuje. No tak prý mám, no nic. OK, dneska, nevím, jsem to říkal, už jsem to zapomněl, ale dneska budeme hrát krásně pěkně Limited Duel, a.k.a. 1v1 fight 1 na 1, 2 oči na 2 oči, nechte to být, mluvím hovna, jdeme na to. OK, našel se nám tady match na Castilu, nevím, jestli to říkám dobře. Máme na výběr mezi Hazardem, Soldierem nebo Venture. Nevím. Tady ty dva jsem zatím ještě nehrál, protože to hraju vlastně jako třeba po 2 rocích, nevím, ještě jsem to hrál za dobu Overwatch jedničky, takže mám Soldiera. By the way, neumím tady tu hru, tak se omlouvám předem. OK, on vzal taky Soldiera, OK. Jdeme na to. Kde je typek? Tak to mě ale dostal, hej. Kde je? Kurňa. OK. Kamo, chvíli, prosím. Se bojím. Oh shit. To je hovado. No. Já jsem blbej, no nic, nevadí. Ok, takže Soldier, tento týpek, jo. Kirika. A tam pošlu tohle týpka. What can I say except you're welcome? Oh shit, on za Soldier, nevím. Oh shit, já jsem dement. No nic. Oh shit, ale to bylo hodně těsný, abych řekl pravdu. Ale nevadí, výhra je furt výhra. Orisa, Doomfist, nebo zase Sojourn, nech to bejt. A pošlu tam Doomfista, ale to špatně dopadne. Co vzal on, tyjo? Taky, to je hovado, to je opičí. To je opičáko. No nic. Já jsem skočil, abych řekl pravdu. No nic, očividně lepší niba než já. Ajajaj. Sombra, Torbjörn nebo Anu, já beru Anu, protože miluju Anu, víš co? A nevím ani proč jinak. A je to tak. Oh shit, on vzal Torba. OK. No to je hovado. Oh shit. What? Kámo, no nic, já jsem levej. Já jsem strašně levej. OK, má Hanzo, Reaper nebo Junker Queen? Těžký, ale vemu Hanza, protože mám prostě rád. Jo. Taky z Hanza, OK. To je hovado, to je absolutní hovado. Dobré, to musím říct, že nice shot. Čo ti jebe. Ten tyvo, to je hovado. Baptiste, Wrecking Ball nebo Junker Queen? Vůbec neznám, nevím. Beru Junker Queen. Junker Queen to též, to je hovado, kámo, nějaký.
nic. To je long gone. No nic, GG's. Oh shit, nevím jak jsem to zahrál, ale ty kokos, to jsem nejvíc toho prdeli, vole. Co ti dává? To je největší frér tenhle týpek. OK, beru Widowmaker, just like for the bullshit. For the fans! Já vím, že to úplně podělám, víte co, ale tak to nevadí, vole. Wow, on jí vzal taky, to je král. Ajajaj. Let's get it, man. We can win this, man. To je nejvíc chill týpek, já mám nejvíc rád, kamo. OK, Genji, Sojourn nebo Moira. Mara je so gay. No nic. Pošlu tam tohohle týpka, aby se neřeklo. Týpek zase taky Genji, jo. Já jsem to úplně podělal. Oh shit. Kam to ještě vyhraju? Já si věřím. Musím si věřit, jinak to je prostě pichy. Symmetra, Torp nebo Kiriko. Ok, musím tam poslat tu symetru, kámo. Jako, asi prohraju, ale tak nejde nic. Oh fuck. Typ vzal Kiriko, to je hovado. Typek si tu výhru zaslouží nejvíc, kámo. Já jsem absolutní hovado. Já jsem takovej blbec. No to je jedno. Mám jsem to měl. Oh shit. Mám play of the game. Tohle byl crazy comeback, vůbec jsem nevěděl, co jsem dělal, by the way. OK, já bych se tady tím přesunul do druhý a taky asi poslední hry. Našla se nám hra. Black Forest, I like this map. A to je, jestli ten týpek vezme Ramatru, tak he doesn't know ball, ok? Jestli vezme video, a to je ten stejný týpek. To je fakt ten stejný týpek, GG, já nechtěl zrovna rematch, kámo. Já jsem někoho horšího. Já jsem strašně teplý, nevadí. OK, Bastion, Hazard nebo Life Weaver nesnáším. Hovaro. Shoutout těm, kdo vydali K-pop Demon Hunters, je to nejlepší film, by the way. Absolutně jsem to vyvajstnul. No nic. Těžký GG, no já jsem to podělal, ale měl málo. A zase Bro knows ball, has to know ball, has to know. Musí, kámo. To je hovada. Naravně noob, že se kámo. Aj.
kokos. Ty kokos. Ale nejlepší. Ano, nejvíc taky mě to dává. Ty kokos. To je nejlepší týpek, který ten Bence QWX. Nejlepší týpek. Možná tam počtu Bastiona. Ne, já jsem... OK, dal mě to Junker Queen, dobrý kam, já jsem chtěl vzít Junker Queen. Dobrý. Ty kokos. Ježiši. No nic. Jdeme chvilku na heal. OK, já jsem cooked. Gosh. OK, zeňata, to musí být zeňata, kámo. Fucking nut. Oh, ty kokos, Kraken. Taky to chargeovat, to je hovado. No nic. Oh shit, můj aim! Čekaj, to Echo? Nebo Ana? No ne, asi taky si to říkám. Já jsem to napsal s dvouma, no nic. Nech to bejt, já jsem Čech. Nech to bejt. OK, takže takhle jo. Kde je týpek? The fuck? That. Huh? Yeah. The fuck? Sasser, týpek. What's up? Come on. Tak se schovává, kámo. Oh, kámo, já jsem takový hovado. Já jsem to mám podělal. Freja, kámo, to by možná teoreticky. Nevím, nehrál jsem jí, ale podle mě by to mohlo jít. Ty vole, on má zase fakt, ty kokos. Tak já jsem cooked. Nemůžu nic, kámo, proti němu. Eška, kámo. OK, taky má Ešku. Bez tak no jasně, že tady zase. Oh shit. Já možná umřu na to. Jasně, že jo, to je takový nejlepší borec na tady té planetě Zemi. OK, tady tím ukončuji své první video. Díky, že jste se koukali. Víte co, jestli jste to koukali sem, napište do komentářů. Zoe je nejlepší z Huntrix. A jo, možná se uvidíme příště. Mějte se krásně, skládejte básně, já se poroučím a ahoj.